Hlasování do shromáždění je v komunistické Severní Koreji pouhou formalitou. O každé křeslo se totiž uchází jen jeden pečlivě vybraný a předem schválený kandidát. Volební účast se většinou blíží ke 100%. Je to především proto, že Severokorejce zavazuje k hlasování zákon. Všichni voliči jdou k volbám, aby ještě více umocnili sílu lidu, která je pevná jako skála. Parlamentní volby se měly v KLDR konat původně v srpnu loňského roku, kdy členům vlády vypršel 5letý mandát. Strana je ale odložila bez uvedení důvodu. Tím byl pravděpodobně špatný zdravotní stav Kim Jong-ila. Volby by také měly připravit půdu pro nástupce dosavadního vůdce. Podle tradice by se jim měl stát nejstarší syn. Kim Jong-nam je ale už dlouhou dobu v otcově nemilosti. Proto se všeobecně očekává, že v prezidentském křesle nahradí svého otce jeho nejmladší a nejoblíbenější syn Kim Jong-un.